Klvaňovo gymnázium je střední škola s dlouholetou tradicí, která v roce 2018 oslavila 120. výročí od svého založení. Škola nese jméno svého prvního ředitele, Josefa Klvani, který byl českým vlastencem, všestranným vědcem a vynikajícím pedagogem. Od roku 1990 škola sídlí ve své původní historické budově. Klvaňovo gymnázium je všeobecně vzdělávací škola. Jsou na něm vzdělávány 3 studijní obory. 8letý, 4letý a zdravotnický. 8letý obor je určen pro žáky z 5. tříd základních škol, 4letý pro žáky z 9. tříd, stejně jako zdravotnický obor praktická sestra. Naše škola je škola, která připravuje pro studium na všech druzích vysokých škol, ale i pro nástup do praxe, to zejména u zdravotnického oboru. Naše škola úzce spolupracuje se 3 univerzitami. Jsme partnerskou školou Masarykovy univerzity v Brně, jsme fakultní školou Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci a máme pobočku Univerzity 3. věku Mendelovy univerzity v Brně. Toto partnerství nám přináší mnoho výhod. Naši studenti mohou navštěvovat speciální dny otevřených dveří, anebo mají možnost již během studia navštěvovat přednášky na univerzitě, které v případě nastoupení na daný obor jim budou uznány. Jsme studenti Klvaňova gymnázia v Kyjově. Filip Marhevka, Marie Valihrachová. Rádi bychom vám naši školu představili. Žáci 4letého i 8letého studia povinně maturují z českého a anglického jazyka. Další 2 předměty si volí podle svého zaměření. K výuce českého jazyka a literatury slouží 2 odborně vybavené učebny. Obě disponují knihovnou, ze které si žáci mohou vypůjčit umělecké i odborné publikace. Ústní část maturity z angličtiny mohou nahradit mezinárodní zkouškou FCE. Autorizovaným centrem pro pořádání těchto zkoušek je Park School of English v Brně. Díky partnerství našeho gymnázia s touto školou mohou naši studenti získat zajímavé slevy na mezinárodní jazykové zkoušky. Jmenuji se Emma Sedláková a jsem žákyně 3. A. V tomhle školním roce jsem vyhrála anglickou olympiádu v okresním kole. Mám také v plánu si dělat certifikát CAE na úrovni C1 anebo certifikát FCE na úrovni B2. Díky těmto certifikátům bych nemusela dělat ústní maturitní zkoušku z angličtiny, která je na úrovni B1. A taky naše škola má vlastně partnerství se společností Cambridge Exam Center Park a motivuje tímto studenty, aby nemuseli vlastně dělat maturitu a mohli si udělat tady tyhle zkoušky. V prvním ročníku si studenti volí další cizí jazyk. V naší škole se vyučuje němčina a ruština. Znalost těchto jazyků následně využijí na jazykových nebo ekonomických vysokých školách. V rámci výuky jsou pravidelně pořádány zájezdy do německy mluvících zemí. Například zájezd do vánoční Vídně, do Rakouska, Švýcarska nebo Německa. Ruštináři měli v roce 2019 možnost ověřit si své znalosti na poznávacím pobytu v Petrohradě. Každoročně se pořádají také zájezdy do anglicky mluvících zemí, do Anglie, Skotska, na Maltu. Své jazykové dovednosti mohou studenti procvičit také v rámci mezinárodního projektu Edison. Každý rok naši školu navštíví stážisté z různých koutů světa. Dopoledne pro žáky pořádají besedy a představují nám své země, odpoledne se svými hostiteli poznávají zajímavosti Kyjovska. Vedle toho naše škola pořádá také zájezdy do Izraele. Tato spolupráce začala už v roce 2016 a Izrael jsme celkem navštívili 5x. Je to studentský výměnný pobyt a spolupracujeme se střední školou Hakfar Hairok na předměstí Tel Avivu. Ubytování je zajištěno v rodinách, což je fajn, protože naši studenti mají možnost vidět život běžné izraelské domácnosti a potom zase izraelští studenti vidí, jak to funguje u nás v českých rodinách. Kromě jazykového vybavení si takto studenti utuží znalosti nejen zeměpisu, ale poskytne jim to, vedle nezapomenutelných zážitků, tak i nástavbu ke standardní výuce dalších společenskovědních oborů. Žáci, kteří aspirují na studium právnických, ekonomických, filozofických či pedagogických fakult, ocení především výuku dějepisu a základů společenských věd. Tyto předměty provázejí žáky celým obdobím studia na gymnáziu a je jim věnován velkorysý prostor. Vedle volitelných odborných seminářů ve vyšších ročnících
se žáci Klvaňova gymnázia mohou účastnit různých programů a exkurzí ve spolupráci s partnerskými vysokými školami nebo třeba vlastivědným muzeem, ale i nejrůznějších soutěží nebo studentské odborné činnosti. Naše škola podporuje nadané studenty. Organizujeme předmětové olympiády a pomáháme jim zapojit se do středoškolské odborné činnosti. To je jedinečná příležitost vyzkoušet si, co obnáší vědecká práce. Na špičkově vybavených vysokoškolských pracovištích pod vedením odborných garantů provádějí studenti svůj vlastní výzkum. Jeho výsledky pak musí sumarizovat a hlavně obhájit před odbornou komisí. Studenti mířící na lékařské, farmaceutické, biochemické nebo pedagogické fakulty ocení výuku biologie a chemie, pro které je škola velmi dobře vybavena. Na teoretickou výuku biologie navazují praktické hodiny v biologické laboratoři. Studenti se tu setkají s reálnými vzorky a množstvím modelů a osahají si především práci u mikroskopu. Obdobně škola disponuje také nově zrekonstruovanou chemickou laboratoří, kde si studenti v praxi ověří své teoretické znalosti. A to nejen při laboratorních cvičeních, kterých se účastní všichni studenti, ale především v návazném volitelném semináři, který každoročně připravuje zhruba 20 studentů k maturitě a k následnému pokračování na vybrané vysoké škole. V rámci soutěží nebo studentské odborné činnosti se studenti také dostanou na vybraná partnerská pracoviště a do reálných provozů, což jim poskytne neocenitelné zkušenosti. Ve své odborné práci jsem se zabýval různými strukturami, které se mohou vyskytovat v DNA nebo RNA. Celý svůj výzkum jsem prováděl na biofyzikálním ústavu v Brně, takže jsem měl možnost vyzkoušet se pracovat ve špičkových laboratořích. No a celkově mi tady ten projekt dal spoustu nových zkušeností, nových kontaktů a navíc jsem získal nějaké body k přijímačkám, které mi mohou pomoci dostat se na mou vysokou školu. Z fyziky každý rok maturuje kolem 40 studentů, kteří míří buď na lékařské fakulty, nebo na různé technické obory, například stavební, strojírenské nebo elektrotechnické. Výuka předmětu fyzika a fyzikální seminář probíhá ve dvou odborných učebnách a v nové, moderní fyzikální laboratoři. Mimo to mají studenti také možnost účastnit se odborných exkurzí do jaderné elektrárny v Dukovanech, hvězdárny a planetária v Brně, Vida parku Brno, Škoda auto v Mladé Boleslavi a podobně. Pro výuku informatiky a výpočetní techniky škola nabízí 3 moderně vybavené učebny. Žáci získají nutný základ pro život v digitálním 21. století. Velkorysá časová dotace jim usnadní i další studium informatiky na technických vysokých školách. Základem pro studium technických oborů je však samozřejmě matematika. Té se na Klvaňově gymnáziu věnuje nadstandardní pozornost. Kromě tradičních úspěchů v matematické olympiádě a pythagoriádě si matematiku k maturitě každoročně volí kolem 40 studentů, z nichž 15 navíc skládá náročnější variantu, takzvanou Matematiku Plus, pro kterou je navíc Klvaňovo gymnázium spádovou školou pro region Kyjovska. Jmenuji se Nicole Nguyen a jsem žákyně Primy A. Spousta žáků si myslí, že předměty, jako je matematika, jsou těžké a někdy snad i nepochopitelné. Podle mě se všechno dá nějakým svým způsobem naučit. Na této škole máme výborné profesory, kteří vám s nimi pomohou. Moje jméno je Kristýna Kaňovská a studuji prvním ročníkem na Klvaňovu gymnáziu v Kyjově. Tuto školu jsem si vybrala, protože většina mých známých a kamarádů ze základní školy, co se hlásili na gymnázia, šli právě sem do Kyjova. Tak jsem měla možnost slyšet spoustu recenzí a doporučení, proč jít nebo nejít na tuto školu. Taky tu studoval i můj taťka, takže jsem měla i takový starší pohled právě na tuto školu. Dalším plusem bylo určitě, že se sem dá v pořádku a v klidu dojet autobusem nebo vlakem. Zmínit musím i vzhled školy, protože si myslím, že už jenom když jedete kolem nebo vidíte fotku naší školy v časopise nebo na internetu, tak si myslím, že je to jedna z nejhezčích široko daleko. Škola je to sice těžká, ale za to dostanete skvělou přípravu na vysokou školu a budete mít kvalitní výsledky díky našim profesorům a pedagogům, kteří vás povedou správným směrem a správnou cestou. Praktická sestra se po mnoha letech nejvíce přiblížila náplni všeobecné sestry.
kdy se sestřička stává tím nejdůležitějším článkem v týmu zdravotnických pracovníků, kdy se stává pravou rukou lékaře a plně kompetentním oporou pacientům nejenom ve zdravotnických zařízeních, ale i v terénní nebo ambulantní péči. Náplň tohoto oboru umožňuje jeho úspěšným absolventům po 4 letech studia zakončených maturitní zkouškou buďto nastoupit do zdravotnických zařízení, anebo dále pokračovat ve studiu na vyšších odborných či vysokých školách. Řada našich studentů této možnosti hojně využívá a do praxe se vrací obohaceni o nové vědomosti a dovednosti, jak z bakalářských, tak magisterských oborů. Střední zdravotnická škola je škola odborná, ale i zde se učíme všeobecné předměty, jako znáte ze základní školy, jako český jazyk, anglický jazyk, matematika, dějepis a další. Ale to hlavní, co nás připraví na naše budoucí povolání, jsou odborné předměty. Taková somatologie provází naše studenty celé 4 roky. V somatologii se učíme poznávat lidské tělo, jeho roviny, jednotlivé orgány, jejich stavbu, jak fungují. Je to anatomie a fyziologie lidského těla. Kromě prezentací a nástěnných map máme při výuce modely orgánů, které můžeme rozložit a tak se podívat, jak vypadají uvnitř. V prvním ročníku jezdíme do Brna do anatomického ústavu, kde vidíme různé preparáty tkání, orgánů, ale i různé abnormality lidského těla. Díky této výuce si dobře představíme, jak lidské tělo pracuje, protože vědomosti ze somatologie potřebujeme v dalších předmětech, jako například v ošetřovatelství. To je náš, dá se říct, hlavní předmět, ze kterého skládáme i maturitní zkoušku. Od prvního ročníku se učíme postupy a techniky, jak správně pečovat o pacienty, provést hygienu nebo umýt vlasy na lůžku, obvázat hlavu, ruku, nohu nebo převázat i složitější ránu. Měříme tlaky, teploty, aplikujeme injekce. Vše, co musí každá praktická sestra umět. Výuka probíhá v moderně vybavených odborných učebnách, kde najdeme polohovací lůžka jako v nemocnici. Místo pacientů nám při praktickém cvičení slouží figuríny, které jsou speciálně upraveny pro jednotlivé výkony, jako například pro aplikaci injekcí, cévkování, ošetření ran a stomií a další. Všichni se těšíme, až oblékneme tu modrou uniformu a půjdeme poprvé do nemocnice. Ale zároveň máme obavy. Zvládneme to? Od 3. ročníku chodíme na praxe do nemocnice Kyjov. Každý týden 2x pracujeme pod vedením odborných vyučujících. Staráme se o pacienty na chirurgickém, interním, neurologickém oddělení a dalších. Zdokonalujeme se ve výkonech, které jsme se učili v odborných učebnách ve škole. Je to obtížné, protože už tu nejsou modely a figuríny, ale opravdoví pacienti, kteří potřebují nejen naši odbornou pomoc, ale také vlídné slovo a milý úsměv. Na konci 3. ročníku máme souvislou odbornou praxi, která trvá měsíc. Tam si vyzkoušíme práci v sestrském týmu, kdy pracujeme pod přímým vedením staničních sester ve směném provozu ranní a odpolední. V hodinách psychologie a komunikace se seznamujeme se základy psychologie obecné, vývojové, sociální, zdravotnické, psychologie osobností a zabýváme se různými druhy komunikace. Doplnění výuky vyhlašuje každoročně celostátní předmětová komise nové téma psychologické olympiády. Soutěž je určená pro 2. a 3. ročníky zdravotnických oborů. Prezentace prací probíhají ve školním, regionálním a ústředním kole. Měl jsem to štěstí, že jsem se v loňském i letošním roce stal vítězem školního kola. Letos to bylo na téma Slovem pomáhám i ublížím. Ve 2. ročníku se učíme první pomoc a všechny tyto znalosti dále uplatňujeme ve vyšších ročnících na praxi. Hodiny se dělí na hodiny teoretické a praktické. V hodinách teoretických se dozvíme, jak vznikne různé onemocnění a v těch modelových si to vyzkoušíme prakticky.
Hodiny jsou zpestřeny i aktivní spoluprácí se záchrannou službou JMK. Kdy záchranáři přijdou do výuky a ukazují nám i další možné techniky. My sami se pak pod vedením paní učitelky jezdíme do mateřských a základních škol v Kyjově a okolí, kde vytváříme stanoviště první pomoci pro žáky v rámci jejich školních aktivit, jako je například branný den nebo soutěže bezpečně v dopravě a jiné. Kromě těchto aktivit se účastníme soutěže první pomoci jak v Brně, která probíhá pod záštitou Střední zdravotnická škola Jaselská, tak i v mezinárodní soutěž v první pomoci v Jihlavě. Já jsem si podal přihlášku do Pardubic na obor záchranář, kam v září budu nastupovat. Za ty 4 roky se z nás stal skvělý tým, umíme se bavit. A když je potřeba, ukážeme, že máme srdce na správném místě.